Já jsem se dozvěděla, že správně uvařená káva je vlastně zdravá, což mě potěšilo, protože já jsem velký kafař. A to se ptám, prosím, odborníka na slovo vzatého, paní doktorky Zelenákové, která je dietoložka, že? Tak. A ještě další a další. Jsem internista, obezitolog a máte pravdu. Správně připravená káva, která neobsahuje velké množství kofeinu, se dá považovat za zdravou, ale ono vždycky záleží na tom, s čím ten člověk, který kávu pije, stůně. Jestli stůně se srdíčkem, s vysokým krevním tlakem, jestli nemá potíže se žaludkem, s trávením, s dechem, jestli nemá psychické obtíže, protože potom mu určitá dávka kofeinu už ty nežádoucí účinky přinést může. Aby se vyjmenovala nízký tlak, já ho mám, to můžu pít kávu. Lidé si často myslí, že ta káva nějak dramaticky zvyšuje krevní tlak, ale ona spíš zvyšuje tepovou frekvenci. To bušení srdíčka vám spíš navodí, než zvýší ten krevní tlak. Tak já se zeptám konkrétně, kolik káv denně může člověk vypít? Tak za bezpečnou považujeme dávku zhruba kolem 3 šálků, což je asi 300 mg. Ale ona je pravda, že když je někdo zvyklý na 5 šálků nebo na 7 a ví, že mu neublíží, tak je na ní, na tuto dávku zvyklý a v podstatě s ní nemá problémy. Ale pokud člověk pije 1 kafe denně a najednou si jich dá 5, tak právě... to tělo nestráví, pochopitelně. Ale já jsem zaslechla, že kofein se používal dříve jako na hubnutí. Ano, ale jak to bylo? Kofein se používal ve formě prášku, který se v lékárně připravoval a dosud se na některých pracovištích ještě používá k hubnutí, jako součást terapie při redukci hmotnosti. Ale samozřejmě ta terapie byla komplexní, to nebylo jenom, že se dával pacientům kofein, ale oni samozřejmě museli dodržovat i určitá jídelní opatření a samozřejmě, že se museli hýbat. Ale máte pravdu, že ten kofein je stimuloval k tomu, aby čerpali ty tukové zásoby, když se správně dávkoval a ve správnou dobu před tím pohybem se použil. Podívejte. No a ještě naposled jednu malinkou otázku. Je dobré pít s mlékem kávu nebo se smetanou? Mně to teda víc chutná. Je to lepší než čistá káva? Tak z pohledu zdraví je určitě káva naředěná nebo zkombinovaná s mlékem pro žaludek snesitelnější než ta samotná bez mléka, protože kofein samozřejmě ten žaludek překyseluje a mléko je zásadité, čili by se měla teoreticky to pH v tom žaludku normalizovat, ale ono záleží na tom, jestli tomu taky něco jíme. Jo, to jo. Ne, tak já jsem nadšená, že já dělám všechno správně.